Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já moc děkuju za přivítání. Já se tady postavím na vyznačené místo, které je nejvýhodnější pro nahrávání. Předem mi dovolte poděkovat panu profesoru Sikovi za jeho pozvání. Jsem velmi poctěn pozváním na týden mozku. Je to něco, co považuji za extrémně důležité. Já jsem moc rád, že problematika rehabilitace sluchu dostala v tomto cyklu svůj prostor a doufám, že informace, které jsem si pro vás připravil, vás zaujmou. Sdělení, které budu prezentovat, je výsledkem ne mé práce, ale práce celého kolektivu týmu lidí, kteří v rámci fakultní nemocnice Motol, našeho pracoviště, jiných pracovišť, foniatrické kliniky, akademie věd, výzkumných kolegů a tak dále, se celému tomuto balíku témat věnují a snaží se svým dílem přispívat k tomu, aby naši pacienti měli dostupnou péči a dostupnou možnost rehabilitace, úspěšné rehabilitace sluchu. Proč se sluchu jako takovému věnujeme? Sluch je velmi často podceňován z hlediska svého významu a pro situace, kdy sluch není dostatečně rehabilitován, se dostáváme do situací, kdy je vlastně velice široký dopad různých situací, které mění naše schopnosti chování, myšlení a ovlivňují celou řadu aspektů našeho života. Tak, jak je tady uvedeno, sluch je zásadní pro rozvoj myšlení a pro rozvoj osobnosti a vada sluchu se projevuje v celé řadě aspektů, začínající sociální izolací, přes deprese, kognitivním deficitem, má vztah k demenci, tak jak o tom budu za chvilku mluvit. Je jasně prokázán vztah ke spotřebě léků a nutnosti nebo závislosti na sociální péči. Pacienti, kteří mají poruchu sluchu, mají zhruba o 20% vyšší náklady na zdravotní péči a samozřejmě vztah sluchu a zaměstnanosti je jednoznačně patrný. Proto se z hlediska celosvětového WHO zaměřila na zdůrazňování významu sluchu a zejména zdůrazňování významu rehabilitace. A proto, tak jak jsem řekl, jsme velice rádi, že jsme v rámci týdne sluchu dostali prostor a my jsme se týdnem mozku, tak jak už bylo zmíněno, inspirovali a v posledních letech připomínáme takzvaný týden sluchu, což je týden informační a mediální kampaně nakoncentrovaný mezi den kochlárních implantátů, který je slaven 25. února a 3. březen, což je Mezinárodní den sluchu. Tyto dvě akce se nepřekrývají, tyto dvě akce se doplňují a spolupracuje na nich nejenom Česká orlospolečnost a Společnost chirurgie hlavy a krku, ale i pacientské organizace, z nichž paní prezidentku magistru Pejcharovou vítám mezi vámi v auditoriu a jsem rád, že se za námi dostavil. Naše společnost se mění, naše společnost se elektronizuje. Takovýto obrázek jste jistě zaznamenali v posledních letech na mnoha místech, kam jste přišli, kdy jste se otočili k vedlejšímu stolu a tam sedí lidé, kteří místo toho, aby si navzájem povídali, komunikovali, tak jak bylo mnoho set let nebo tisíc let v minulosti zvykem, tak komunikují navzájem, ale používají k tomu mačkátka, které nazýváme mobilní telefony. Má to své výhody a má to své nevýhody. Samozřejmě komunikace se zrychluje, máme mnohem rychlejší a jednodušší přístup k informacím, máme, musíme filtrovat, jaké informace k nám přicházejí. Je to mechanismus, který mění náš svět a zároveň přináší, tak jak jsem řekl, nějaká negativa. To základní negativum, které je odosobnění a ztráta schopnosti komunikací nalézt kompromis. Lidé, kteří si navzájem vymění několik zpráv, jsou podstatně hůře schopni dospět k řešení, které je přijatelné a akceptovatelné pro obě strany. A jistě z vašich životů znáte, že to, co si lidé mezi sebou navzájem z očí do očí vyříkají, je mnohem snazší a pro obě dvě strany akceptovatelnější než to, co si napíší, kdy v těch řádkách může být vloženo i to, co vlastně člověk úplně jednoznačně nechtěl vyslovit. Tak, jak jsem
Zmínil komunikace orální, to znamená přenášení zvukové informace, bylo a je, a naštěstí, tak jak za chvilku ukážu, základním komunikační dovedností mezi lidmi, k čemuž to používáme hlas a řeč. Abychom byli schopni analyzovat řeč, potřebujeme sluch. Naštěstí s narůstajícím množstvím různých zvukových informací v podobě podcastů stále zůstává ta zvuková informace, která mezi námi koluje, která je dostupná, jednou z nejvýznamnějších, a množství lidí, kteří poslouchají tu zvukově sdělovanou informaci, je pořád v hodnotách stovek, tisíc a milionů. Takže sluch jako smysl je pro nás klíčový, byl pro nás klíčový a do budoucna klíčový zůstává. Sluch, tak jak bylo zmíněno, je základní pro rozvoj osobnosti a intelektu. Jakým způsobem sluch detekujeme? Sluchový aparát si můžeme rozdělit na tři části. Část zevní, z níž nejpatrnější je zevní, je voltec a zevní zvukovod. Část střední, která se skládá z bubínkové dutiny a v ní uložených systému sluchových kůstek. Laterálně to znamená směrem ven odděleno bubínkem a směrem dovnitř od té vnitřní části odděleno membránou oválného okénka, a částí vnitřní. Ta vnitřní část se nazývá hlemýš, kochlea, a je uspořádána do šroubovice, tak jak ji známe, s tím, že různé zvuky o různé frekvenci jsou detekovány v různých částech kochlej, kdy čísla, která tady vidíte, jsou čísla, která ukazují hodnoty kiloherců. To znamená, zvuky o té nejvyšší frekvenci jsou detekovány v bazální části kochlej, a čím více stoupáme kochlou, tím hlubší zvuky lidská kochlea je schopna detekovat. Pokud si kochleu rozložíme lineárně, tak jak je to zobrazeno na tomto obrázku, tak si můžeme zobrazit dvě části vnitřního ucha, které jsou vyplněny tekutinou o různé koncentraci iontů. Nazýváme je skala tympaní, skala vestibulí, a uprostřed nich je skala média, a jsou odděleny membránami. Ta je zásadní membrána, která slouží která určuje frekvenci zvuku, kterou jsme schopni v dané části vnitřního ucha detekovat, se nazývá bazilární membrána, která je tady nakreslena fialovou barvou. A míra vychýlení bazilární membrány, pardon, jsem skočil o jeden řádek, o jeden obrázek dál, míra vychýlení bazilární membrány určuje, jak relativně změní polohou vůči sobě vlásky vláskových buněk a tektoriální membrána. A tím dochází k otevření jontových kanálů, tím, jež to se do vláskových buněk dostávají jonty, a ty jonty sebou nesou signál. Aby tento mechanismus fungoval, tak je k tomu potřeba celá řada proteinů, tak jak je tady zobrazeno schematicky na těch obrázcích, které drží vlásky vláskových buněk pohromadě, které otevírají jontové kanály, které slouží ke smrštění části vláskových buněk. A celý tento orchestr musí dohromady fungovat tak, aby jsme byli schopni zvuky detekovat. Pokud některý z těch drobných kamínků vypadne, pak se to projeví nějakou formou sluchové vady, a ta sluchová vada je měřitelná, definovatelná, je v dnešní době geneticky zjistitelná, a tak, jak o tom budu mluvit za chviličku, je dokonce z určité části léčitelná. Jsme na začátku něčeho, co začíná být extrémně zajímavé, a možná do budoucna část našich pacientů, kteří směřují ke kochleární implantaci, ušetří nutnosti operačního zákroku a nutnosti rehabilitace něčím, co vlastně není vrozené, co není přirozené. Jak se na tom z hlediska celosvětového? WHO, tak jak jsem říkal, to znamená Světová zdravotnická organizace, věnuje velkou pozornost budoucnosti a tomu, jakým způsobem se bude naše společnost pohybovat a odvíjet z hlediska množství lidí, kteří budou mít
nějakou sluchovou vadu a budou vyžadovat sluchovou rehabilitaci. Na obrázku jasně vidíte, že v následujících, řekněme, plus minus 25 letech se množství lidí, kteří budou vyžadovat sluchovou rehabilitaci a množství lidí, kteří mají sluchovou vadu, bude velmi výrazně zvyšovat a v roce 2050 se očekává, že bude téměř o 50% lidí s těžkou sluchovou vadou mezi námi chodit. To znamená, že celý zdravotní systém, jak u nás, tak ve světě, se musí na tuto situaci připravit a mít řešení, jakým způsobem dál postupovat. Čím je to dáno? Do značné míry, a ten parametr je pravděpodobně dominantní, je to tím, že celá populace stárne. Zdá se, že se poprvé dostaneme do situace, kdy většina populace se dožije více než 60 let. Je to daný tím, že se snižuje mortalita mladých lidí v rozvojových zemích a je to dané tím, že se v západních zemích prodlužuje průměrný věk dožití. Všechny tyto faktory vedou k tomu, že podíváme-li se na obrázky, které ukazují situaci v roce 2015 a budeme-li sledovat ty části země, části světa, které jsou tmavší než ta tmavá červená, nebo jsou stejně tmavé jako tato nejtmavější červená barva, která ukazuje pro více než 30% populace starší než 60 let. Podíváme-li se na to v druhém obrázku, který ukazuje tu predikci do roku 2050, tak to množství zemí na světě, kde populace bude více než v 30% zastoupena staršími lidmi, se poměrně dramaticky v západním světě mění. Co to pro nás znamená? Znamená to očekávání, že množství lidí, kteří budou postižení nějakou sluchovou vadou, se bude zvyšovat. My v dnešní době vidíme, že jak v Evropě, tak ve Spojených státech s každým decéniem se zhruba zdvojnásobuje množství lidí, kteří mají sluchovou poruchu, sluchovou vadu. Tak, jak jsem před chvíličkou říkal, celosvětově je to dneska zhruba 450 milionů lidí a do roku 2050 to má být přes 700 milionů lidí. Je to podmíněno něčím, co se nazývá presbyakúze, to znamená, presbyakúze je nejčastější příčina sluchové poruchy ve vyšším věku. Je to situace, která je podmíněna kumulativními změnami, je progresivní, je nevratná, postihuje obě dvě uši, to znamená symetricky postihuje obě dvě uši a na audiogramu si ji můžeme zobrazit jako pokles, respektive zvýšení sluchových prahů, zejména ve vysokých frekvencích. K čemu vede? Vede ke snížení srozumitelnosti řeči. Ty dominantní obtíže jsou zejména tehdy, pokud pacient se snaží rozumět na pozadí šumu. Má takový pacient zhoršené vnímání časových parametrů zvuku a má vztah i k prostorové orientaci. Porucha sluchu, vada sluchu a kognitivní funkce se navzájem ovlivňují. My víme, že kognitivní funkce se podílí na schopnosti porozumět řeči, že se podílí na snížení schopnosti porozumění mluvenému slovu. Víme, že má důsledky pro každodenní život starších pacientů, ale to, co je v dnešní době zásadní a nabízí nějakou možnost, řekněme, prospektivního řešení, je, že ten vztah platí i obráceně. Podíváme-li se na křivku, která nám ukazuje takovou začarovanou spirálu, tak sluchová porucha v prvním okamžiku, sluchová vada, vede ke vzniku komunikačních problémů. Ty komunikační problémy svého nositele ovlivňují v tom smyslu, že začne ovlivňovat své způsoby chování a začne je měnit velmi postupně, ale s trvalým trendem. Jakmile začneme pociťovat komunikační problémy, začíná se měnit naše kvalita života a začínáme se vyhýbat lidské společnosti. Jakmile se začneme vyhýbat lidské společnosti, začneme být více nemocní a zhoršená prostorová orientace vede k větší četnosti úrazů.
Člověk, který se vyhýbá společnosti, vyhýbá se komunikaci ve složitějších prostředích, se začíná cítit osamělý a jeho osamělost vede k depresím. A množství takzvaného kognitivního loadu, to znamená množství informací, které získáváme pomocí sluchu, ve svém důsledku vede k demenci. Je prokázáno, že vztah sluchu a projevů demence, to znamená kognitivních funkcí, má jednoznačné závislosti. Tady je práce z velmi významného časopisu JAMA z roku 2013, která prokázala, že 25 decibelové zvýšení sluchového prahu má během 7 let efekt na kognitivní funkce té sledované skupiny pacientů. A ta skupina sledovaných pacientů bylo skoro 2000 lidí ve věku 70 až 79 let. Další práce ze stejné skupiny, tištěná o 2 roky dříve, opět ukazuje, jaký je vztah mezi tíží sluchové vady a projevům demence. A dokonce je několik prací, které ukazuje, to je práce z roku 2019, že je jednoznačná, detekovatelná, volumetricky měřitelná změna v strukturách mozku u pacientů, kteří mají sluchovou vadu. Téměř 200 pacientů a 20 let sledování a opakování magnetických rezonancí, které vedlo k těmto jednoznačným závěrům. A z toho plyne závěr, nebo informace, která je pro nás zásadní. V roce 2020 v Lancetu druhá práce skupiny profesora Livingstona hodnotila jednotlivé parametry ovlivňující možnost vzniku demence u sledovaných skupiny pacientů. Hodnotila vlivy, které jsou včasných stádích života, ve středním období života a v pozdním období života. A pokud si zvětšíme tu část, která se týká střední části života, vidíte, že ten nejvýznamnější koláč zde zabírá sluchová vada. To znamená možnost ovlivnění sluchové vady v čím dříve, tím lépe, může až z 8%, a vidíte, že ta procento z těch ostatních sledovaných pacientů je jedno z největších nebo největší, může ovlivnit riziko vzniku demence. Jaké máme možnosti řešení sluchových vad? To první řešení, které se nabízí, je řešení pomocí sluchadla, ale je k tomu potřeba, aby si pacient připustil problém, aby byl ochoten hledat řešení, aby byl ochoten přijmout nabízené řešení a následně, aby přistoupil nebo nalezl odborníka, který mu v tom prvním okamžiku pomůže. Pokud sluchadlo jako ten nejjednodušší a nejdostupnější mechanismus rehabilitace sluchu není možné použít nebo není dostatečně výkonné, pak hledáme další možnosti a tou další možností je kochleární implantát. Kochleární implantát je řešení, které je pro všechny pacienty napříč generacemi, od v podstatě novorozených dětí až po seniory, kteří jsou v těch nejvyšších věkových skupinách. Věk jako takový není limitujícím faktorem. Tím limitujícím faktorem je zdravotní stav, tak aby pacient byl schopen podstoupit operaci. Čas hraje roli zásadní u malých dětí, u novorozenců. Čím dříve je rehabilitace započata, tím lepší výsledek ve výsledku je. U dospělých pacientů čas hraje roli, ale ne tak zásadní a hraje roli ve smyslu té centrální sluchové stimulace, to znamená získávání dostatečného množství sluchových informací oběma ušima. A pro to rozhodnutí a přistoupení ke kochleární implantaci je důležitá motivace k aktivní rehabilitaci a spolupráce. A tak, jak jsem už předznamenal, u té starší a nejstarší populace je kochleární implantát řešením, které přináší možnost návratu mezi slyšící společnost a všechny výhody s tím spojené. U malých dětí je
nutno klást důraz na časnou diagnostiku a časné zahájení rehabilitace. Tohle je obrázek z práce profesora Krále z roku 2019, který ukazuje, jak se mění spojení mezi neurony v mozku, kdy jak teda u experimentálních zvířat, tak u lidí ty největší změny nastávají v průběhu prvního roku života a do tohoto období je potřeba nasměrovat časnou diagnostiku, časnou rehabilitaci a v případě neúspěchu té první fáze, tak jak jsem o ní mluvil, v podobě sluchadel, je potřeba zvážit a zhodnotit indikaci ke kochleární implantaci. To znamená, průměrný věk implantovaných dětí v České republice, který se pohybuje mezi 12 a 18 měsíci, je z dnešního pohledu moderní medicíny a všech informací, které jsou v současnosti dostupné, už neuspokojivý a vlastně celý svět směřuje k tomu, aby se diagnostický proces z první fáze rehabilitace a rozhodnutí nasměrovali někam do období zhruba 6 až 9 měsíců života a v průběhu prvního roku života byli novorozenci zaimplantováni. Proto nám zásadně pomáhá screening novorozenců, kdy každé novorozené dítě v České republice ještě v porodnici projde screeningovým vyšetřením, které prokáže, zdali má fungující sluchový aparát nebo nemá. A v případě, že nemá, tak pak se pozornost na něj zaměřuje, respektive pokud ten screening není v pořádku, tak se na něj zaměřuje pozornost tak, aby proběhla adekvátní diagnostika a zhodnotil se sluchový aparát daného jedince. Naopak, podíváme-li se na tu nejstarší populaci, to znamená na seniory, tak je celá řada prací, které dokazují, že kochleární implantace a výsledek kochleární implantace u té nejstarší populace nabízí stejnou možnost úspěchu jako u těch mladších a nejmladších jedinců. Tohle to je sumární graf ukazující výsledky rehabilitace u pacientů implantovaných v Nijmegenu na jednom z největších světových prací. A ukazuje šanci na dosažení úspěchu kochleární implantace ve všech napříč všemi věkovými skupinami. V České republice jsme ještě přednedávnem zaostávali v množství kochleárních implantátů, které byly použity každý rok. Tento obrázek je někdy z roku 2010 a vidíte, že v tom evropském srovnání jsme byli na jednom z posledních míst. Množství, nebo respektive výška modrého sloupce ukazuje množství implantovaných dětí v přepočtu na milion obyvatel a vidíte, že ty výsledky s výjimkou Turecka a Irska byly plus minus stejné, ale to, co se zásadním způsobem lišilo, je ten červený sloupeček, který ukazuje množství implantovaných dospělých pacientů, na které ta pozornost v současné době je významně zaměřena, protože tam je množství aktivních nebo efektivních nebo perspektivních uživatelů kochleárních implantátů významně vyšší. Když se podíváme například na první sloupeček, který ukazuje množství kochleárních implantátů na milion obyvatel v Německu. My jsme se z tohoto grafu, z toho předchozího grafu poučili a tak, jak jsem říkal, snažíme se velmi intenzivně pracovat na sdílení informací, které se týkají možností, které kochleární implantát jako technologie nabízí. A vidíte, že v roce 23 množství kochleárních implantátů v celé České republice překročilo 300 a ten pravý obrázek ukazuje, jak se vyvíjí množství kochleárních implantátů použitých u dospělých pacientů v rámci našeho pracoviště. To, co bylo zásadní mezi roky 2022 a 2023, se vlastně změnilo množství, ten poměr mezi dětskými a dospělými pacienty a v roce 2023 bylo zaimplantováno už více dospělých pacientů než dětských pacientů. Proč je nutné po rehabilitaci sluchu a možnostech významně mluvit? Je to proto, že na jednoho pacienta, který používá kochleární implantát a aktivně s ním rehabilituje, je zhruba 9 dalších, kteří se o té technologii nedozvěděli, nebyli posláni nebo byli naopak zrazeni od té technologie a tu technologii by mohli používat. Jsou perspektivními uživateli a určitě by stálo za to je přešetřit a zvážit, zdali by tato možnost jim nepřinesla nějaké zlepšení jejich kvality života.
obrázek, který je v pravé části, ukazuje, že pouze 9% pacientů ví, jaký je jejich práh sluchu. Na rozdíl oproti tomu, zhruba 50% ví, jaká je hladina jejich cholesterolu, 85% ví, jaká je hladina tlaku krve a 93% ví, jakým způsobem slyší. To znamená, ty nepoměry mezi zrakem, krevním tlakem, hladinou cholesterolu a sluchem jsou zde na první pohled patrný. Tady je to, co jsem říkal, v různých studiích napříč západním světem procento těch, kteří využívají technologii, která je v současné době dostupná jako standardní technologie rehabilitující sluch u indikovaných pacientů je pod 10%. Chceme-li rehabilitovat sluch, mluvíme nebo snažíme se zlepšit kvalitu života pacienta. Je zásadní, abychom pacienta v rámci rozhodnutí před implantací nebo před rehabilitací sluchu adekvátně edukovali, abychom ho v průběhu toho rehabilitačního procesu, řekněme, doprovázeli nebo podporovali. V některých případech je nutné nacvičit alternativní způsoby komunikace. Někteří ty nejúspěšnější uživatelé kochleárních implantátů mohou poslouchat hudbu, ale to zásadní, co implantát přináší, je schopnost porozumění lidské řeči, na což jsou všechny algoritmy, které využívá, konstruovány. Splňuje-li tyto parametry a projde-li pacient tímto procesem, pak o něm může mluvit jako o úspěšném uživateli. A kdo to je? Je to někdo, kdo rehabilitační pomůcku, kterou mu poskytneme, výsledku používají každý den, používají řadu hodin svého pracovního dne, tak, aby mu ta technologie pomáhala vylepšit jeho kvalitu života. Pro oživení jsem vložil jedno video, které ukazuje, jakým způsobem se kochleární implantát operuje. Vidíte elektrodový svazek, což je taková tenká tyčinka, která je zalitá v silikonu, která má 12 až 22 elektrodových plošek. A ocitáme se uprostřed operace, kdy tenonká jehla, stejná jehla, kterou používáte na odběr krve, protíná membránu okrouhlého okénka, což je základní vstup průběhu operace do vnitřního ucha pacienta. V druhé části toho videa vidíte ten elektrodový svazek, který je postupně zaváděn do vnitřního ucha a během té operace je s ním manipulováno dvěma různými pinzetami. Jedna pinzeta ten elektrodový svazek přidržuje, ta druhá pinzeta postupně zavádí ten elektrodový svazek dovnitř, kde tato bílá tečka a tato bílá tečka se k sobě navzájem přibližují a tím dochází k vsunutí elektrodového svazku do vnitřního ucha. Pro bezpečnost nebo pro efekt kochleárního implantátu je zásadní, aby k tomu zasunutí, k tomu vložení elektrodového svazku došlo co nejbezpečněji a množství traumat, které v průběhu té operace kolem elektrodového svazku nastanou, bylo co nejmenší. Abychom toho dosáhli, máme řadu technologických doplňků nebo novinek. Jedna z nich je software, který nám vlastně umožní si přesně změřit, otočit, namodelovat, jak vypadá tvar kochly konkrétního pacienta a umožní nám například si představit, jak bude uložen elektrodový svazek v průběhu kochly a z toho odhadnout, jaká elektroda by byla optimální pro daného pacienta. Můžeme k zabezpečení co nejšetrnějšího vložení elektrodového svazku použít nějakou z robotických technologických novinek, jako je třeba Robotol, který je od francouzské firmy, který jsme v rámci České republiky měli možnost vyzkoušet a slouží k tomu, aby vložení elektrodového svazku do vnitřního ucha probíhalo co nejpomaleji je možné. Ta pomalá rychlost vede ke dvou věcem. Za prvé vyvolává nejmenší reakci
svého okolí v podobě způsobeného traumatu a za druhé tím, že minimalizujeme rychlost, kterou vsouváme elektrodový svazek do vnitřního ucha, tím minimalizujeme vlastně tlakovou vlnu, která vložením toho elektrodového svazku ve vnitřním uchu vzniká a šetříme tím reziduální sluch pacienta. Kochleární implantát není určen jenom pro pacienty, kteří definitivně přišli o sluch, ale je určen i pro pacienty, kteří mají takzvaný reziduální sluch, to znamená sluch, který jim ještě v určitém výseku frekvencí dokáže v nějakých případech sloužit. A my v průběhu šetrné kochleární implantace jsme schopni tento reziduální sluch ušetřit a využít ho pro úspěšnou rehabilitaci pacienta. Rychlost vložení toho elektrodového svazku při použití robotické techniky je 0,1 mm za sekundu. A pokud si to chcete představit, tady je ještě jenom informace o tom, kolik pacientů a jak jsme operovali, ale pokud si to chcete představit, tak se můžeme podívat na video, které ukazuje, jak takové robotické zavádění probíhá. Tady se opět nacházíme uprostřed operace a tady ta část, která se teďka pohybuje, je rameno mikromanipulátoru, do kterého za malý moment při té operaci bude upnut elektrodový svazek. Tady jsme těsně nad vstupem do vnitřního ucha, nad tou částí, kterou jsem předtím nazval okrouhlé okénko a membrána okrouhlého okénka. Tady vidíte celkem jednoznačně nebo snadno detekovatelný pohyb toho ramene, který zatím hledá tu optimální trajektorii pro zavedení elektrodového svazku, to znamená zatím si nanečisto zkoušíme, kde se ten robotický mikromanipulátor bude pohybovat. Na dalším kroku, který probíhá úplně stejně a provádí ho chirurg, se protne membrána okrouhlého okénko a vlastně se otevřou ty vstupní vrata, ten vstupní brána do vnitřního ucha skrz membránu okrouhlého okénka a svazek, elektrodový svazek implantátu, který se tady ještě lubrikuje fyziologickým roztokem pro to, aby co nejsnadněji vstoupil do vnitřního ucha, se upne tady do toho tvaru, kterým je vlastně vidlička toho mikromanipulátoru. Teď to za chvilinku bude vidět, jakým způsobem se to dělá. Dělá se to kombinací vlastně uchopení do prstu a uchopení do pinzety. A ten elektrodový svazek, tak jak ho tady takhle vidíte, je vlastně připraven do té polohy těsně před vstupem do vnitřního ucha. Tak, aby ta stabilizace toho elektrového svazku byla co největší a vidíte, že vlastně ten mikromanipulátor, pokud se vlastně postaví nebo posadí do správné polohy v operačním poli, tak se vůbec nehne. Na rozdíl od lidské ruky nepodléhá žádné únavě, nepodléhá žádným jiným vlivům, drží se v jedné stabilní poloze. A teď vidíte, že vlastně dochází k pomalenkému zasouvání elektrodového svazku do vnitřního ucha a vidíte, že na rozdíl vlastně od pohybu pinzetou, který je vždycky, nebo jiným nástrojem, který je vždycky v tom operačním poli patrný, tak ten mikromanipulátor je v naprosto stabilní poloze. Teďka rychlost toho posunu směrem do vnitřního ucha je zpomalena to minimum těch 0,1 mm za vteřinu a postupně je elektrodový svazek zaveden do vnitřního ucha. Další možnost a další technologická novinka, která je v současné době k dispozici, je možnost peroperačního měření odpovědí vnitřního ucha, které se nazývají elektrokochleografie. A je to vlastně technologie, která nám opět slouží k tomu, abychom v operaci dokázali provést co nejšetrněji a dokázali zachovat tu stávající funkci, kterou ještě pacient, který přichází ke kochleární implantaci, má. Tady je obrázek, jak vypadá optimální průběh monitorované elektrokochleografie v průběhu operace, kdy tady první část elektrodového svazku vstupuje do vnitřního ucha, až v okamžiku, kdy vlastně se ten monitorující elektrodový svazek přiblíží do místa, ve kterém je detekována použitá stimulační frekvence, kdy najednou ty hodnoty nastoupají do nějakého píku a po celou dobu
zbylé části implantace se ty odpovědi drží na hodnotách, které jsou stabilní. Během operace můžeme vypočíst takzvaný předpokládaný odhadovaný audiogram, který se nám takhle zobrazí a tady vidíte, jakým způsobem se vlastně překrývají audiogramy, které byly před operací a po operaci, to znamená při použití elektrokochleografie v průběhu operace. To znamená výsledek, který perfektně koreluje s tím, jak před operací pacient slyšel a jak se v průběhu takovéhleho výsledku monitorace podařilo reziduální sluch pacienta během operace uchovat. Co nás čeká do budoucna? Je řada směrů, řada trendů. Jeden, který se zdá, řekněme, nejdůležitější z pohledu uživatele a z pohledu pacienta, je zařízení, které bude celé operováno do těla pacienta, takzvaně plně implantabilní implantát, který nemá tu zevní a vnitřní část, ale má jenom jednu část, která je celá operována do těla pacienta. To je zatím trend, který se nepodařilo úplně převést do reality, byť se na tom velmi intenzivně pracuje. Pak jsou různé možnosti kombinace alternativních způsobů stimulace, jako například optogenetická stimulace sluchového nervu, nebo kombinace kochlární implantace s nějakými molekulárními nebo genetickými přístupy terapeutickými. Kochlární implantát může být použit jako vektor, to znamená jako mechanismus vpravení nějaké informace nebo látky nebo léku do vnitřního ucha, nebo některé alternativní chirurgické přístupy, ale to, co je zásadní posun v podstatě letošního roku nebo začátku letošního roku, je vydefinování skupiny pacientů, u kterých je nalezena mutace v proteinu, který se nazývá myozin 15A, a v současné době je 7 dětí, které jsou léčeny pomocí genové terapie. Tato práce ukazuje výsledky z Číny, kde je takto léčeno 6 dětí, a pokud se podíváme na výsledky, které ukazují 6měsíční follow-up, to znamená 6měsíční sledování, a podíváme se, jakým způsobem se mění audiogram, tónový audiogram, a jakým způsobem se mění ASSR nebo ABR, to znamená evokované potenciál u těch pacientů, těch 6 dětí, tak vidíte, že ten výsledek je signifikantní. To znamená, dochází po genové terapii ke zlepšení sluchu u této první, zatím jenom pilotní skupiny pacientů. 5 dětí bylo takto zaléčeno v Číně, jedno dítě je takovýmto způsobem léčeno v Cambridge. Předminulý týden jsem mluvil s jedním kolegou, který se přímo o to dítě stará, a mají výsledky, které byly po 3 měsících, teďka budou výsledky po 6 měsících, a sluch toho dítěte se lepší. To znamená, že je to nová, mimořádně zajímavá a mimořádně nadějná cesta do budoucnosti. Tak, jak jsem zmínil, péče o pacienty s kochlárním implantátem je týmová práce. Tímto mi dovolte poděkovat celému širokému spektru mých kolegů. A zároveň bych vás rád upozornil na to, co jsem říkal na začátku, je, že množství informací, které je třeba sdílet, které je potřeba šířit v okamžiku, kdy se setkáte s někým, kdo má sluchovou vadu a neví si s tím rady, je poměrně široké. Na stránkách Orol společnosti, ať už pod akcí, kterou jsme nazvali Babidě, doslyšíme se, nebo v současné době Halo, slyšíme se, je dostupná řada informací, které je možné ukázat svým blízkým, nebo v nich najít nějaké poučení nebo doporučení, nebo způsob, jakým se dostat k někomu, kdo si ví rady, to znamená k někomu, kdo je schopen sluch vyšetřit a doporučit adekvátní postup. To je z mé strany všechno. Byl jsem požádán tak, aby byl dostatečný prostor na diskuzi, což se mi zdá, že jsme akorát si nechali 20 minut, takže moc děkuju za vaši pozornost a těším se na vaše otázky.